Vážený pane řediteli, k pravidelnému měsíčnímu hlášení o stavu vodní nádrže Magda přikládám opět osobní dopis. Inženýr Anděl mě ujistil, že vás mé dopisy neobtěžují, ale působí mezi celostátními vodohospodářskými materiály, které musíte denně pročítat, jako osvěžení a živá odezva z terénu. Když se v pondělí před mým domkem nečekaně objevilo nablízkané auto s nápisem Ředitelství povodí, zastavilo se mi srdce.